Tak zhodnocení utkání, tak my jsme chtěli samozřejmě Spartu potrápit, chtěli jsme i tu sérii, která nám byla předhazovaná, jsme ty nestřelili branku, ukončit a snažit se třeba nějaký bod odvést, který jsme ztratili doma. Já si myslím, že první poločas Sparta byla lepší, i když musím říct, že jsme bránili poměrně dobře, nepouštěli jsme jí moc do gólových šancí, ale my na míči jsme moc silní nebyli a proto víceméně spíš jsme se bránili. I když říkám, spíš to bylo před pokutovým územím. Proto mě mrzí, že jsme vlastně dostali těsně před poločasem gól, protože si myslím, že to bylo v době, kdy zrovna už ta Sparta ani třeba takový tlak neměla. A navíc ze situace, na kterou jsme se připravovali. Mohli jsme ještě vlastně do půle vyrovnat z takový asi ojedinělý nebo první nebezpečnější akce, kromě nějakých dvou střel, které jsme tam měli předtím, ale Bogel bohužel neproměnil vlastně tu šanci. Druhý poločas, myslím si, že jsme začali líp než první, nicméně dovolili jsme domácím vlastně jednu šanci, kterou oni dokázali proměnit, odskočili na dvougólový rozdíl a my jsme začali hrát de facto až potom. Samozřejmě je to daný i tím, že Sparta vedla o dvě branky, ale myslím si, že nám pomohli střídání, který ty hráči to oživili. A zase jsme si tam jednu šanci vypracovali. Bohužel jsme ji neproměnili, takže Sparta už si potom ten konec ohlídala a vlastně dá se říct, že díky té své zkušenosti zaslouženě vyhrála. Já si myslím, že na šance, že to se nebylo nějaký rozdílný, že možná 2-2, 3-2 pro Spartu, nebo teď jsem se díval, vlastně Sparta měla, jestli se nepletu, 3 střely na branku, 2 góly a Břevno dočkala stresňáku. Takže je to nějaká ta kvalita těch hráčů, že s tou šancí si dokážou poradit, zatímco my jsme tu branku tady nevstřelili. A k tomu, když teď chce člověk uspět, tak k té dobré defenzivě musí přidat i kvalitu v té ofenzivě, nějakou efektivitu, produktivitu a to nám se prostě nepodařilo a proto ten výsledek 2-0.